Zdar, tady Strojhřeba, vítám u dalšího videa. Mohl bych se teď vymluvit, že jste mi natolik chyběli moji diváci, že musím točit tolik videí a že mám nějaký přetlak, ale tím to nebude. Spíš mě nahlodal můj teďka nejvěrnější fanoušek a komentátor La Mangala. Takový myšlenkám ohledně YouTube a co mě to dává a tak. Takže to chci teďka natočit, takže o tom si něco řeknem. Je to bez přípravy, takže to bude hodně freestyle. A ještě mám jeden takový tajný důvod, proč to točím, ale o tom nebudu už mluvit. Takže jo, takže já se tady přichystám, nastartuju a jedem. Ani to nebudu stříhat, asi to nebudu ani stříhat. Tohle je takový video spíš pro fanoušky, takže pokud jste přišli po posledním videu na školky nebo z jakéhokoliv jiného videa, tak si to můžete poslechnout, ale taky. Tak, vypnout rádio a jedem. A znělku tady dáme taky nějakou samozřejmě. Tak jo. Jo, ještě točím samozřejmě, protože je trochu světla. Ale i když se trochu setmí, tak pro tohle téma to zase tak nevadí, protože to je zase takový tajný vědění. Tajný vědění, o tom mluvím, protože vlastně navazuju na jedno svoje starší video. Takový hodně raný video, jedno snad první nebo druhý, to jsem točil v autě, kde ho máte. Určitě se na ně mrkněte, pokud jste ho neviděli, protože i na tu dobu, že jsem to točil takhle jakoby dávno, tak tam jsou jako důležité věci. A teď na to navážu teda, jo. Je to i v názvu. Nebo to, jakoby co to točení na YouTube tomu tvůrci přináší, anebo ten můj styl, jak já točím, to, že točím často, takový jako společenský až kontroverzní témata a zároveň hodně diskutuju s váma, se svýma divákama. Jo, takže proto je to v tom názvu, že jedna z těch věcí je vlastně takový inkubátor mých názorů, takový zrychlený vývoj mých názorů na věci různý. A druhá věc je, jakoby, že to je nástroj na propichování nebo přicházení mezi bublinama. Jo, bublina, to je slovo roku 2017, bez tak. Ale k tomu to taky slouží. Takže tyhle dvě věci si řekneme. Takže to první, ten inkubátor. Jde o to teda, že já točím ty takový různý témata, ty aktuální, společenský a tak. A prezentuju tam nějak své názory. Jo, ale samozřejmě točím kvůli tomu, abych ty názory prezentoval, ale zřejmě i kvůli tomu, abych je konfrontoval teda s divákama, ale jakož to jsou témata právě takový aktuální a jak jsem řekl kontroverzní, no nevím, tak kontroverzní je i jak který. A i ty moje pohledy jsou takový jakoby občas šokující, radikální a tak. Tak vlastně díky té interakci se ty moje názory nějak proměňují. Jo, nebo nějak jakoby střebávám i ty jiný názory. Jo. Nebo názory. Celkově se měním i já jakoby celá osobnost, dá se říct, jo, protože k tomu se chci taky dostat. To, co se mění, jsou teda ty jednotlivý názory na jednotlivý témata, jo. Já, jakož jsem, jak jsem psal v komentáři, jsem narozen v elementu vody, tak mojí přirozeností je změna. A já to i takhle vyznávám, takže nevím, jestli je tím horoskopem nebo čím, ale já zastávám to, že prostě všechno se furt mění a život se mění a to je takový ten hinduistický přístup. Takový ty dynamický skutečnosti, která není furt stejná, i to vědomí a myšlení je furt proud, který se furt proměňuje a nikdy člověk nestoupí dvakrát do stejné řeky, jak se říká. Takže tohle to nějakým způsobem se proměňuje, jo, ale to zase v těch konkrétních názorech, jo, ať už se to týká nějaký sluníčkářský éry, nebo názoru na politiku, jo, nebo na všechny ty témata, které prostě tam řeším. Tak co, pustíš mě? Když vyjíždíte tyhle na magistrálu a ten týpek jede buď rychle, pomalu, nejde do druhého pruhu a tak, no. Takže se mění tyhle ty názory menší, nebo jednotlivý, ale co chci říct, co je důležitý, že se neměním jakoby já, jo. La Mangala psal, nebo i další lidi, že, nebo vnímáte to, jak se proměňuje ta moje tvorba, jak se někam posunuju dál, v těch názorech, dejme tomu. Jo, ale jakoby já sám se neměním. Za prvý točím prostě přes půl roku něco. Takže ta změna by byla asi divně rychlá. Ale ty věci, já když se podívám zpětně na ty témata, tak prostě
nebo to, jak se, o čem jsem točil, tak ty věci já mám v sobě už jakoby dlouhodobě, už dřív předtím, než jsem začal točit, to nejsem takový mladý. A zřejmě ve mně zůstanou i tak i nadále, jo. Takže jakoby nějaká moje podstata se nemění, ale inkubujou se a zrychlují se ty názory, jo. Ty věci, co se neměnějí, ten moje nějaká podstata, abych mohl prozradit, tak je právě třeba to, že jsem připravený měnit ty své názory, nebo je ohybat nějakým způsobem a přizpůsobovat, obrušovat hrany a tak. Jo, víceméně, jak už jsem jednou říkal, jakmile já to řeknu do toho videa, nějaký názor na něco, tak tu chvíli už jakoby jsem připravený ho měnit, protože ten svůj v tom čase názor už jsem jakoby vypustil a už je jakoby vyřízený, už ho mám jakoby za sebou, už jsem ho řekl a můžu pokročit jakoby dál, dostal jsem ho ze svý hlavy, že jsem ho takhle řekl, nejde do telefonu. Tak to je ta moje podstata, ta změna, no, to je dobrý, to je takový fíkaný. Další věc je to, že taková ta moje uchylka stát prostě mimo ten hlavní proud, jakoby, jo. Jo, z toho splyne ta moje různý ty alternativní přístupy a tak. A dělat věci trošku jinak. Nevím, no, nevím, jak moc to je znát. To jsou spíš ty alternativní témata, jo, že jsem se v nich našel a o nich točím tím pádem. Jo, a to se jakoby nezmíní. Další věc je ta moje příchylnost jakoby k duchovnu, k nějaký mystice a k nějakým těm východním přístupům, jo, to už mám taky dlouho a v těch videích se to promítá a bude promítat a to se taky jakoby asi nezmění, jo, i když se teď bavíme, já nevím, o islámu a zpětně i o křesťanství a tak, tak prostě k tomuhle já mám docela dost blízko a čím dál tím víc, jo, ať už se to projevuje v tetování nebo tak. Ještě jsem chtěl říct jednu věc. Jo, už vím. Rozsvítíme už. Jo. Asi jo. Další věc je můj smysl pro nějakou jako spravedlnost a vyváženost a nějakou harmonii, nebo něco takového. To je něco, čím dráždím třeba svoji ženu. Jo, nebo se to projevuje i v těch mých vrtkavých názorech. Protože já mám tendenci zastávat jakoby nějakou tu slabší stranu, se jí zastat, jo, vyvažovat ty věci, jo. To znamená, když bylo to období mý sluníčkářský, to bylo tím, že prostě jakoby to nácíčkovský, ta atmosféra nácíčkovská tak jakoby hodně převažovala, ta protiuprchlická, takže tím spíš já jsem cítil jakoby zastání pro ten sluníčkový postoj, dá se říct, jo. A to není tak, že bych to dělal programově a řekl si, hele, teď se musím tohle zastat, ale já to fakt hodně tak cítím, jo. Tohle byl jeden z důvodů, proč třeba jsem stál tolik na straně Pstruha, jo? Protože všichni do něj šli, tak já o to více mě posílilo to moje vnímání jeho, tak jak ho já nějakým způsobem uznávám, tak tím víc jsem se to snažil prosazovat. Jo? Ale pak, když najednou vycítím, že nějak ten názor obecnej se překlápí na jednu stranu, tak já klidně začnu zastávat zase ten druhý postoj. Jo? A když mi řeknete jeden pohled, tak já zastanu ten druhý. Jo? Nedávno jsem se vyjádřil, že bych nějakých takových, jak jsou takový ty diskuzní hry, většinou někde na vysokých školách, takový ty diskuzní souboje, že diskutují dva týmy mezi sebou, že si dají nějaký téma a jedni jsou pro a proti. Tak já jsem se k nějakého tématu vyjádřil, že bych ho nemohl zastávat. To bylo nějaký ty ohledně ženských a žen a mužů a tak. Ale teď si říkám, že já bych jakoby to byl schopný. Jo? Já vždycky dokážu na každý věci najít jakoby to pozitivní, dá se říct, ale i zase to negativní, každou věc dokážu zkritizovat. A na každý věci vidím něco pozitivního. Takže tyhle věci se nemění. Jo. Ale co se teda mění, ať mu zavřu ten inkubátor, tak je právě, jsou ty jakoby jednotlivý názory a postoje. Jo. Ale je potřeba si uvědomit, nebo já si to teď uvědomuji. Zase něco, co jsem zjistil až teď při tom natočení. Že to jsou prostě ty povrchní, no ani ne tak povrchní, oni jsou důležitý věci, ale jsou to takový krátkodobý, jsou to povrchní ve smyslu, že neřeší tu podstatu nějakou. To, co se nemění, je právě ta podstata člověka, nějaký ten metacharakter, dá se říct, metanázory. Protože ty už jsou nějak vytříbený, vytvořený, a možná už jsou toho vytvořený, nebo jsem je dotvořil až nedávno, ale ty prostě zůstávají. No a ta druhá věc, to je to propichování bublin. A ono, já už jsem tak to trochu řekl, že prostě já jsem žil a žiju doteď asi v nějaký prostě bublině. To je teďka strašně modní slovo, že jsou furt ty sociální bubliny a každý v nějaký bublině a na Facebooku jsou ty bubliny a tak. Jo, ale díky tomu, že já zase točím tyhle témata a hlavně, že prostě se bavím
s těma divákama autobus co jede 70, no super, tady ho ale předjedu. Že se bavím s těma lidma, co mají ty jiný názory a že vlastně se snažím s nima diskutovat a hlavně zase skrz to moje dvojí vidění světa, že se snažím koukat i na tu druhou stranu, jo, ten vyvážený přístup. Tak já tím, a to, že jsem připravený mít ty názory, tak já se tím názorem otvírám a tím, jak se dostávám do hloubky, tak nutně vždycky sestoupím z nějakého svého vyhraněného názoru a přiblížím se k tomu druhému, jo. Mně osobně to nevadí, já jsem na tyhle změny připravený, to zase odbočuju. A odbočuju, abych předjel autobus. Mně tohle nevadí, že tuhle změnu podstoupím, protože já jsem na to připravený, ale baví mě ta myšlenka, že já tím, že se bavím s těma svýma odpůrcema a oni jsou nucený vlastně přistoupit na nějaký kompromis v rámci té diskuze, aby jsme se bavili do nekonečna, tak vlastně je taky stáhnu do té středové pozice, jo? A to se mi stalo tak nějak asi víckrát, jo? Takže to mě baví, jo? Ale to propichování bublin, jo? To bylo s tím sluníčkářstvím, jo? Ten můj pohled sluníčkovej byl prostě takovej naivní, idealistický, já ho nějakým způsobem zastávám i teď, ale je to blíž té realističnosti. Prostě si pamatuju tu svoji výchozí pozici, ale klidně se víc budu bavit o tom středu, jo? Jo, takže nutně, když jsem prostě načerpal víc informací a postojů názorů, tak jsem prostě musel jakoby překročit tuto bublinu. Jo. Další super zkušenost byla s prezidentskou volbou, jo. Jak jsem já teda fandil Pavlovi Fischerovi a doteď mu fandím a on je i aktivní teďka a doufám, že bude kandidovat příště a že vyhraje. Tak to bylo super zase, jo, diskutovat s těma lidma, co třeba volej Zemana z nějakých jako rozumných důvodů. Jo. To mě taky strašně poučilo a dalo mi to hodně důležitý vhled, jo, že jsem ho pak mohl přenést i někam dál, třeba k těm Fischerovcům. A natočit pak video proti Drahošovi a tak. Já bez toho bych to nedal. Obecně v té politice, jo, když se bavím, já nevím, s Petrem Pavlem o SPD, jo, nebo s dalšíma lidma. Jo, nebo super je Pavel Koller, jo, další divák, který komentuje tu politiku, ale teď jsme se u toho Okamury a popírání holokaustu, jsme se tam bavili o těch Romech a tak, tak to taky jakoby mě zase umožní jakoby překročit nějaký ty hranice té svý bubliny a tak. Nějaký příklad ještě? Výchova, ne? Výchovu, tam si stojím za svým. Hudba už vůbec ne, do toho mi nikdo nekecáte. No, asi tak všechno. Jo, takže o tom to je. To, co jsem říkal v tom tehdejším videu, daný vědění o nějakých těch synergických efektech, které z toho vyplývají, tak to platí. Ale navíc platí tohleto. Ale ten inkubátor těch názorů a to propichování těch bublin. Ale je nutný říct, že je to díky asi tomu, jakým teda stylem to teda dělám. Jo. Za prvý, jakým tématům se věnuju a jak interaguju s těma divákama. Jo. Že prostě beru v potaz ty jejich názory a snažím se nějakým způsobem pochopit, diskutovat s nima, i třeba přesvědčit o něčem, jo. Snažím se obhájit ty své názory. Jo, a zároveň jsem ale připravený je měnit ty názory. Kdybych už v podstatě nebyl takovejhle připravený na tyhle ty změny, tak mě toto YouTube ani neumožní. Takže každopádně, mě zůstaňte věrný při sledování, protože můžete vidět další moje změny názorů i v rámci jednoho videa, že budu popírat sám sebe a tak. Takový paradoxy, to je něco, co mě silně baví. To je taky takový jeden východní princip, o kterém ale moc nemluvím, protože to je nepopsatelná věc. Kdo tuší, tak by mohl vědět. A tak, no. Ale jakoby ta moje podstata, kterou jsem zmínil, ta prostě nutně zůstane stejná. No. To si nemyslím, že budu jen tak měnit. To ani nejde. To už je prostě ve mně bude jak živa, dá se říct. Tak jo. Pokud se vám můj rozbor líbil, hoďte like. Napište mi komentář, co si k tomuhle myslíte. Jo, o mně, o mý tvorbě a o tomhle potenciálu toho YouTube. Jo, je to spíš něco, co se týká YouTube. Teda pro dospělý a ne toho dětskýho něco. Je to taký vlogování, no. Vlogování. Takže to mi k tomu určitě něco napište. A uvidíme se u toho dalšího videa, který zase nevím, kdy bude, dneska už ne, žádný, to už nestihnu. Jo, ale tak třeba zítra mi něco napadne. Ale uvidíme, nic neslibuju. Takže tak, mějte se a čau. Tak ještě dovětek pro ty, co vydrželi až do konce. Teď mě to napadlo, už jsem mezi tím začal svačit. Ten rys, co se projevuje teďka v mý tvorbě, a já nevím, jestli to patří k tomu inkubátoru nebo k tomu propichování bublin, možná to je něco skrz celý to. Je, ale to o tom mluvili i teďka Pavel Novák, Lamangala, toho minulého videa.
že já když popisuju ty věci, tak už jsem se naučil, nebo začal jsem dělat to v těch videích, že jakoby rovnou mluvím o obou těch pozicích, jo? Že jsem asi, já nevím, jestli objektivní, ale že rovnou dělám nějakou svoji korekturu v rámci toho videa a relativizuju všechny ty věci, o kterých mluvím, takže prezentuju nějaký svůj názor, ale rovnou uznám, že i ten druhý názor může mít nějaký smysl, jo? A že ho vlastně taky nějakým způsobem zastávám. Jo? To je takový to moje levičáctví, pravičáctví a to, že prostě v určitým směru fandím Babišovi a zároveň mě úplně irituje. To samý na Okamurovi a Zemanovi vidím prostě přednosti a zároveň ty negativa tak. Ale jakoby to je zase rys toho mýho tý mý vyváženosti, ale zase jsem to nějak inkuboval a zrychlil až natolik, že to dělám rovnou v rámci toho videa a těch svých názorů. A mi to přijde super, jo, tato vlastnost, protože já sám sebe vidím nějaký roli nějakýho třeba taky jako mediátora nebo něco, jo, to je i něco, co se týče toho mýho zaměstnání, jo. Že jsem já takový, že se věnuju těm hodně věcem, tak jako po povrchu a tak nějak do všeho kecám, všemu rozumím, tak jakoby zastávat schopnost zastat tyhle ty obě stanoviska rovnou, tak jakoby cená. Jo. Zároveň to vede k tomu, že nemám jakoby jednoznačný postoj k věcem, jo, ale to, jakoby já ho dokážu mít, když si řeknu, prostě neřeknu ten druhý, který ale velmi mám taky, jo. Spíš, že se dokážu zastat na každou stranu. Takže mi to přijde super a myslím si, že díky tomu ty videa můžou mít taky zase o to větší smysl, jo? Že prostě to téma vezmu minimálně ze dvou hledisek a o to snad nějakým způsobem objektivněji. Jeden směr objektivity je říkat jako čistý nějaký fakta a zaměřit se jenom na ty jakoby pure informace bez nějakého subjektivního zabarvení. A druhá cesta té objektivity podle mě je říct najednou oba ty názory, jo, pro a proti, dá se říct. Takže já si nemusím dělat pořád pro a proti, jak je na Českém rozhlase a zvát si tam dva lidi, já to zastanu sám ve svý takovýhle, to není schizofrenní osobnost, ale tato taková tekutá. Takže jo, to je všechno, už je fakt tma. Ještě jednou díky za dokoukání a čus.